Já se strašně omlouvám, ale já nedokážu nějak přestat točit. Vlastně, jakoby dostal jakoby do hlavy takovej boom, jakože ty jsi debil, ty vole, jsi normální. Ty jsi debil, ty vole, jsi normální. Jsi debil, ty vole, jsi normální. Jako chceš takhle skončit, nebo co? Jako chceš takhle skončit, nebo chceš takhle skončit, nebo co? Teď máš hovno peníze. Jakoby já potřebuju něco sdělit tady tomu skurvenému světu. Proč jsem řekl takový sprostý slovo? Hele, poslouchej, jakoby já vím, že jsem řekl, že už točit nebudu, jenomže to je stejný, jako když člověk řekne, hele, víš co, teď prostě přestanu dělat tohle, a on si potřebuje dát přestávku, když prostě ví, že už nechce točit, tak nechce točit. Jenomže já potřebuju točit, protože to je moje živnoství, jo, a prostě já mě to hrozně baví, mě to strašně baví. A víte, co mě sere? Sere mě to, že vlastně já, papás, ty vole, byl ikona, rozumíš, prostě všichni prostě měli rádi papasy, ty vole, ty dnešní tiktokeři, to je trapárna, rozumíš, to je trapnost, a já jsem největší host, rozumíš, protože já jsem post. A prostě, rozumíš, nemůžu prostě přestat se dívat na ty dnešní tiktokery a dnešní youtubery, co to jako je. Já jsem největší frajer, já mám mít nejvíc zlídnutí, když vím, že zase tady bude shit, ale prostě nebude, protože já sem patřím, rozumíte, já sem patřím. Teď zrovna vypadám v pohodě, jenomže já mám bipolární deprese, protože mě někdo zlomil srdce, protože jsem čuráček. Hele, víte, co je prdel? Já jakoby teď nemám vůbec špatnou náladu a to je dobře. Já měl nejhorší období v mém životě a vlastně trvá ještě doteď, jo? Prostě je to naho... Cože? Trvá to doteď, mám zlý sny, mám... Co? Počkej, mám zlý sny... Hele, mám prostě... Já mám prostě dodnes zlý sny. Můžeš přestat mluvit? Já jsem si uvědomil, já jsem jakoby skončil s láskou. Já ti chlupatíš. Já jsem skončil s láskou, mě teď jakoby píše dost lidí. Mě teď jakoby psalo dost kluků a já jsem prostě, já nikoho nechci, rozumíte? A on ty zlomí srdce. Ale pak jsem si řekl, Patriku, poslouchej mě dobře. Nemůžeš skončit se svou kariérou, protože ty jsi přece papás. Tebe sledujou lidi. Já nechci přijít o tu svoji flow. Já nechci přijít o tu svoji flow, protože vy všichni víte, že já jsem ikona. Jo. A jakoby sorry, ale já rozhodně nechci skončit s tady tím, co dělám, jo. Já vám chci říct, že mě to strašně mrzí. Já vím, že člověk tady prostě řekne, že už točit nebude, že už prostě na to sere, vymaže videa a jde si prostě, já jsem skončil na tom špatně. Jo, já skončil na tom špatně a mě sere prostě věci, že jdu ven a lidi už prostě jakoby poznávají, že jsem na tom blbě. A oni za mnou přijdou, prosím tě, nedáme si spolu fotku. A řeknu, jo, dáme. Oni mě obejmořnou, to bude dobrý, víš co? To zvládneš. Chápeš? Já absolutně nechápu, proč bych vlastně měl furt se něčím trápit. Mě to taky nebaví a prostě je to trapárna. Rozumíš? Au! Mně třeba extrémně moc chybí takovýhle ty story time a já vám chci něco říct. Papás Patrik se vrací do svého úžasného světa, protože já se vracím na YouTube a budu tady, vole, storytimeovat. Omlouvám se, nemůžu dát zpátky ty videa, které jsem tady měl, protože je nemám a nikdy je mít nebudu, protože jsem je smazal všechny jako svoje vzpomínky a všechny moje jídla a všechno, prostě je to pryč, je to pryč. A slibuju, že tady budou storytime a budu tady Patriša a bude tady všechno, protože vy se z toho pochčíte a bude to prdel, prdel, prdel. Já absolutně nemám potřebu někomu tady něco říkat, protože vám do toho nic není. Já jsem papás a rozhodně nechci jakoby odpustit od svých snů, protože je to prostě na prd, jo. Protože já nechci prostě být takovej ten,
který jakoby něco dokázal a potom vlastně s tím přestal. Víš co, ty seš totální blbeček. Tak ti to povím. Já vím, že vám chybím. Já vím, že jsem úžasný. A taky vím, že jsem úžasný. Rozumíte? Jinak, co se stalo s mým životem. Teď vlastně poslední dobou, posledních půl roku jsem na tom špatně. Každý den brečím, beru prášky, byl jsem v nemocnici. 3 dny jsem tam byl. Proč? Protože jsem si, řeknu to na rovinu, vypl jsem. Prostě jsem omdlel. A pak jsem si ublížil, což vlastně bych říkat neměl. Teď tam pustím smutnou muziku, aby to bylo strašně dojemný. No a prostě nemám to lehký. Je to na hovno. Je to prostě na velký hovno. A dobrý, stačí. No a prostě, jakoby já chodím do práce, která mě, dá se říct, tak trošku baví. Sice stávám strašně brzo. Stávám hrozně brzo, ale to je jedno, protože já to prostě zvládnu a ty peníze. Matýsku! Debil jeden. Teď je to prostě takový, že... Pojď, já počkám. Few inches later. A few moments later. Ticho! Takže vám chci říct, že já se vracím a rozhodně nebudu, omlouvám se za to video, jak jsem prostě řekl, že končím. Každý řekne někdy něco, co občas nemyslí vážně. Já vím, že jsem hodný člověk, vím, že jsem prostě 100% úžasný člověk. Samozřejmě mám nějaký chyby. Ale není jich moc, jakoby, že jsem dokonalá osoba. Třeba mě sere prostě spoustu věcí. Já prostě nedopustím, aby vy jste sledovali některý TikTokery. Mě to prostě štve. Některý lidi prostě si nezaslouží tu slávu a to sledování. Mě to prostě štve. Já si to zasloužím upřímně, proto... Sorry, kope. Já se zasloužím, protože já jsem vtipnej a úžasný člověk a vtipnej. Ale některý lidi jsou takový, že udělají. A má to 50 tisíc. Běžte s tím do prdele. Nebaví mě to, nebudu se na to koukat. Čau, tečka, štronzo, unštronzo, eme. Vracím se zpátky. Čekejte úžasný videa, čekejte úplně všechno. Dávejte odběr a prosím, sledujte mě na mém Instagramu, protože mi tam šly čísla dolů a mě to štve, protože samozřejmě se za to můžu sám, protože jsem přestal točit, ale já se vrátím a vím, že to bude flow jak prase. Dejte mi prosím follow, prosím. A prostě, rozumíte, já se vracím na svoji show. Miluju vás.